Tanvaldu dnešního pohřbu 22letého romského mladíka. Po zádušní mši ve zcela zaplněném tanvaldském kostele vyprovodili lidé rakev na místní hřbitov. Bohoslužbu provázeli pláč a smutek. Celé neštěstí se stalo asi 1,5 hodiny po začátku roku na okraji Tanvaldu u železniční trati směrem na sousední Desnou. O okolnostech se jen spekuluje. Ve středu byl z nemocnice propuštěn postřelený mladý muž. Více jasných informací k případu by mohlo být ve středu nebo ve čtvrtek příští týden. Mezi tamními obyvateli panují různé nálady a názory. Zeptal jsem se tedy starosty Tanvaldu Petra Poláka, jak on hodnotí situaci. Je to v každém případě situace politováníhodná, protože situací, které se odehrávaly na Novoborsku, na Šluknovsku a i samozřejmě jinde v republice, tak i tady v poslední 2 leta trošičku ta situace, to soužití mezi tou majoritní většinou a tou romskou populací nějakým způsobem se zhoršuje. Očekáváte nepokoje, které byly například na Šluknovsku? Já jsem přesvědčen, že já doufám, že k nim nedojde. Právě proto připravujeme z Policie České republiky určitá opatření, abychom zabránili případným problémům, které by mohly tady vzniknout. V Tanvaldu se diskutuje o problematice